Takže čau, já vás zdravím u tutoriálu, jak stáhnout Minecraft PE na mobil, tablet. Takže otevřeme si Google nebo prostě internet, tam zadáme ulož to. Do vyhledávače v ulož to napíšeme Minecraft PE .apk, dáme vyhledat a prostě stahujte, ono to skoro všechno stejné, ale stahujte tohleto první, co vám to vyhledá, to první, to Minecraft .apk 14 MB, to stáhnete, normálně stáhnout, tady opíšete kód, dáte stáhnout. Já už to stažený akorát mám, takže až se vám to stáhne, tak si otevřete prohlížeč souborů nebo nějak prostě, kde byste si mohli najít ten Minecraft. Takže tady vyberete aplikace a tady vidíte Minecraft Pocket Edition. Na to kliknete, dáte nástroj k instalaci balíčků a už to akorát nainstalujete do, nevím, třeba na paměť telefonu. Tak už se vám to doinstaluje. Tak už to máme, tak dáme hotovo. Já nevím, jestli mi to nainstalovalo. Jo. Já už to tady mám, takže proto se mi to tady nezobrazilo, takže už to normálně jenom spustíme. Říkám, už to tady mám, nebo že by se mi to nainstalovalo ještě jednou. Ne. Zrušit. Pardon. Tak, už prostě tady máte Minecraft. Tady třeba tohleto, co jsem hrál dneska. Jo, prostě vidíte Minecraft. A tak. Pak si můžete stáhnout i novější verzi, tam máte i diameče a tak, no. Takže my se tady můžeme zabít třeba, já se jenom kouknu ještě nahoru. Tam vlezu. Jo, tady vidíte takhle, no. Prostě Minecraft PE. Pokud jste někdy měli Minecraft PE a pak to spoplatnili, tak to asi ještě máte, ale pokud jste se odinstalovali, tak už tam nemáte. Tady vidíte fly. No. A doufám, že vám teda tento návod pomohl. Pokud se vám líbilo, dejte like, popřípadě odběr, mějte se a čau.